Konec lékařské služby, která desítky let fungovala v sociálním zařízení Kociánka v Brně. Rodiče postižených dětí, které chodí právě do tohoto centra, tak budou od ledna muset hledat nového doktora pro své děti. A mají strach, že běžní lékaři nebudou chtít ošetřit jejich postižené děti. Nemluvě o tom, že je navíc nezvládnou k jednotlivým vyšetřením každý den vozit na jiné místo. S rodiči zdravotně postižených dětí se život rozhodně nemazlí a vypadá to, že situaci jim teď neusnadní ani instituce, na kterou se spoléhali dlouhé roky. Od ledna si musí najít vlastního zubaře, neurologa a ortopeda, kteří na Kociánce končí. Nebudou dělat nic jiného, než že budou jezdit po zdravotnických zařízeních, nebudou mít možnost se vzdělávat, protože na to nebudou mít čas. Představa, že bych nechala 3 hodiny čekat v čekárně, je to, že pro mě zruší čekárnu, pak zruší mě, pak zruší toho doktora, možná i ordinaci. Já jsem třeba vystřídala 4 zubaře a u každého jsem dala jenom jednou, protože po druhý už tě nevzali. V rámci takzvané transformace se ředitel Kociánky rozhodl zrušit místa 3 lékařů, přestože ministerstvo to neschválilo. Dostal jsem mandát, aby jsme některé změny dělali, i když ten rozvoj plán nebyl schválen. A vy to děláte teda z vlastní vůle, jenom abyste jako kdyby přispěl tady Kociánce finančně, nebo jaký to má smysl? Tak my samozřejmě potřebujeme řešit primárně zajištění přímé péče. Rodiče ani sami klienti ale význam změn příliš nechápou. Já osobně jsem na to zvyklý a je to hrozný, že kdyby se nám to zrušili. Co bychom dělali, kam by nás banka vozila. Tohle to děláte proto, aby ty klienti byli spokojení, aby to bylo v jejich prospěch. Ano. I když rodiče s tím nesouhlasí. Přesně tak. A nikdo se jich neptá, co oni chcou, jaký oni mají pocity, jaký mají potřeby. Nikoho to prostě tady nezajímá. Kateřina Pichalová, televize Nova.